Umpa lumpa, dumpetidu. Mám pro tebe tragický příběh. Umpa lumpa, dumpetidu. Pokud jsi moudrý, budeš mě poslouchat. Tady je lumpa, je láhodná i zelená, ale není tu příznivě pro pěstování bobů. Moje práce byla hlídat to málo, co máme. Ty jsi přišel a štípnul si je. Hej, proč si nic neřekl? No, možná jsem usnul. Umpa lumpa, dumpetidu. Když jsem se probudil, poslali mi pryč, jsem zneúctěn, vyhozen na mráz, dokud svým přátelům nevrátím tisícinásobek. Násobek, to si ze mě děláš legraci. Opakuji tisícinásobek.